přednost. My máme u nás na fakultě multimediální komunikací na ústavu knihovnu. Asi takhle velkou. V té knihovně máme zařazené knížky. A já tam občas přijdu a nějakou tu knížku si chci půjčit a většinou zjistím, že ona tam není. A není tam proto, že studenti přišli, tu knížku si půjčili a pak ji už nevrátili. Tak to je tak asi všechno, co já vím o knihovnách. Víc toho ode mě dneska asi neuslyšíte. Ale jsem tady možná proto, abych vám řekla, jakou mám já zkušenost s marketingem, marketingovou komunikací na vysoké škole a vůbec v životě. Protože si myslím, že to, co nás všechny čeká, tak to je ta budoucnost, která už nastala. My jsme si ještě ani možná nevšimli, že už nastala. A i v marketingu, jak na vysoké škole, tak i tam, kde pracujete a tam, kde to máte rádi, a to je v knihovnách, je potřeba na ty nové věci začít nějak reagovat a přizpůsobit se jim. A já bych vám ráda dnes v tom mém krátkém povídání řekla, jaký ten marketingový mix budoucnosti je podle mé zkušenosti, podle toho, co mám ráda já, podle toho, co já vnímám na vysoké škole, na fakultě, a také podle toho, kam si myslím, že my obecně jako lidé směřujeme. A já jsem se dala název toho povídání marketingový mix nový a starý a za vším hledej člověka, nebo všude hledej člověka. A chtěla bych vás inspirovat k tomu, že opravdu je dobré dívat se na marketing, marketingovou komunikaci a na to, co děláme optikou toho člověka. Protože všude, kde něco děláte vy, kde něco dělám já, tak tam všude se potkáváme s těmi lidmi a je dobré a někdy i nutné, abychom vnímali, co to je opravdu od nás chtějí. Vy se ptáte tedy možná, proč zrovna já mám tady povídat něco o marketingovém mixu starém, novém, nebo vůbec o tom, jak to téma je nazváno. A to je možná z toho důvodu, že se v této oblasti věnuju vlastně celý svůj profesní život. 10 let působím na fakultě multimediálních komunikací a to, co dělám, to mám opravdu hrozně ráda. A uvědomuji si, že mám v životě velké štěstí, protože dělat práci, kterou máte rádi a kdy ráno vstáváte a těšíte se, že půjdete do práce, tak to si myslím, že je velký dar a já vám moc přeju a vím, že to tak máte určitě taky, že ráno vstáváte a těšíte se, že půjdete tam, kde to máte rádi a že můžete dělat něco právě pro ty lidi, kteří na tu vaši práci čekají. Já dneska budu trošku mluvit o značce, protože značka je něco, čemu se profesně věnuju. A protože si myslím, že značka, ať už vysoké školy, knihovny, firmy, výrobku, služby, nebo čehokoliv jiného, je hodně důležitá. A aby ta značka byla pro ty lidi, ke kterým mluvíte, by pro ně byla uvěřitelná, tak musí dávat nějakou hodnotu. A ta hodnota té značky je v tom, že ta značka, nebo to, co nabízíte, to, co děláte, to, jak žijete, to, jak komunikujete, je pro ty lidi příjemné, že víte, kdo jsou ti lidé. A i ona o tom tady velmi pěkně mluvila, říkala, že oni přesně ví v knihovně, kdo jsou uživatelé, jak žijí, co je baví, co je těžší, co je netěžší. A přesně pro ně připravují to, co by ti uživatelé mohli chtít od nich vidět nebo sdílet. Já tam mám takový malý rozpor v tom, nebo malou poznámku k tomu, že velmi často, když se bavíme o budování značky, o marketingu, marketingové komunikaci, o PR, o čemkoliv, co patří do toho velkého balíku toho, těch marketingových komunikací, tak velmi často slyším, že se říká cílová skupina, cílovka, uživatelé, zákazník, klient, v marketingu říkají shopper a prostě hledají se neustále nějaké nové názvy a každý rok vyjde nějaká odborná kniha, která jenom přejmenuje tu cílovou skupinu jiným slovem, napíše se na to několik odborných publikací, které se úspěšně prodávají, ale v podstatě to nejdůležitější, co pro mě za ty roky, kdy v marketingu dělám a když jsem si to osahala na vlastní kůži, to nejdůležitější je, že ten, kdo je ta cílovka, uživatel, zákazník, spotřebitel, shopper a kdokoliv, je pořád člověk. A v okamžiku, kdy já pochopím, že ta komunikace a to, co dělám, a to budování té značky je pro člověka, a já toho člověka na konci toho, co dělám, uvidím, tak pak najednou ta moje značka dostává úplně jinou hodnotu. Pak já můžu opravdu dokázat to, že v hlavě toho mého člověka, na druhé konci té komunikace, té mé práce, mého života, snažení, které v životě dělám, tak můžu zjistit, že v té hlavě toho člověka opravdu jsem.
A tak je dobré si uvědomit, že když se bavíme o značce, tak to není jenom o značce nějakého výrobku, firmy, instituce, organizace a čehokoliv jiného, ale že ta značka je u nás osobně, že i my jsme značka. A že je velmi důležité v tom, co děláme a v tom, co děláte vy, protože tu svoji značku denně nesete na trh a denně ji používáte ve vztahu k těm dalším lidem. Dobré si uvědomit, že ty všechny možnosti, modely, doporučení, ty teoretické přístupy a ten celý život vlastně můžete aplikovat na to, jak tu svoji osobní značku budujete vy sami. No a kde je teda ten člověk, když říkám, že je dobré uvědomit si, že to není cílovka, ale že je to o lidech. Tak tady mám takový pěkný osobní příklad, kdy jsem měla možnost být letos v únoru v Texasu a byla jsem v prodejně Apple. A tam jsem si uvědomila během asi 2,5 hodin, které jsem tam strávila, ne že bych si něco koupila, ale které jsem tam strávila z testovacích důvodů a naprosto okouzlená, tak jsem si uvědomila, že tam opravdu ten člověk skutečně je reálný. Že tam ten člověk nic nemusí a všechno může. A fungovalo to tak, že v podstatě do té prodejny jsme vešli a teď tam odbočím, byla jsem tam s manželem a to naše společné vnímání bylo úplně stejné, pak jsme o tom ještě pár dní mluvili. Tak jste se mohli postavit kdekoliv v tom prostoru. A v tom prostoru, jak jste stáli, tak tam s vámi ti lidé udělali ten obchod. Vy jste nemuseli k pokladně, nemuseli jste si vyzvednout zboží, nemuseli jste si někam jít něco vyzkoušet, protože to bylo někde připevněné drátem, aby to nikdo neodnesl. Nemuseli jste čekat, až vám dají výdajový doklad, protože vám ho poslali přímo na váš e-mail domů. Prostě nemuseli jste vůbec nic. Ale mohli jste úplně všechno. Mohli jste stát, mohli jste dívat, jste se dívat, mohli jste si tam pustit jakýkoliv film, muziku, mohli jste tančit, mohli jste mít sebou malé děti, které tam měly polštáře a spoustu iPadů, na kterých hráli jakékoliv hry, stahovali si aplikace. Prostě byl to opravdu zážitek pro toho člověka, protože tam jsem nebyla zákazníkem, ani shopperem, ani uživatelem, ani nikým jiným. Já jsem v té prodejně byla opravdu člověkem, kde se o mě někdo stará, někdo se mě zeptal, odkud jsem, co chci, po čem toužím, co je pro mě nejlepší. A pak jsem odcházela s takovým tím drobným detailem, jenom toho pocitu z toho, že odcházím od někud, kde jsem byla člověkem, jako zákazník, ale také s tou krásnou taškou, s tím jablíčkem, která sama o sobě má taky hodnotu, protože jednak je opravdu kvalitní, jednak je designově krásná a jednak má takové pěkné zavírání na stříbrný provázek na utažení. Takže když si koupíte v té prodejně opravdu něco úplně miniaturního za pár centů, tak vám to ze taštičky nevypadne, protože je to prostě zavázané. A takové drobné detaily, které opravdu dělají z té značky tu hodnotu pro toho člověka, takové můžeme najít podle mého názoru v každé práci, kterou děláme. Ať dělám na fakultě, ať dělám v biznesu, ať dělám v knihovně, a dělám v obchodě, tak kdekoliv můžu najít drobné věci, které pro toho člověka opravdu budou užitečné a budou pro něho fungovat. Tak to byla moje jako reálná zkušenost z toho, že zákazník může být i člověk. No a já jsem si sem zařadila pár obrázků o fakultě. To jsem původně vůbec nechtěla, protože nechtěla se mluvit o fakultě, ale včera jsem zažila takový silný okamžik, když jsem teda tu prezentaci ještě přidělala a přidala jsem tam pár těch obrázků a řeknu vám, proč nebo v čem to byl zvláštní okamžik. Já jsem byla včera na jiné fakultě, předměli jsme i matrikulaci studentů prvních ročníků a to bylo na jiné fakultě. Já jsem tam stála v taláru, čekala jsem, až to začne a teď jsem tam potkala syna mé švagrové a ptám se ho, Tomášku, co tady děláš? Ty jsi dneska poprvé ve škole, no ty jsi ve škole, jdeš na fakultu. A on mi říká, jo, já jdu dneska na matiku, my máme přednášku. A já se ho tak jako bezelstně ptám, no a jak se ti líbí na fakultě? On je student prvního ročníku, tak proto jsem se ptala, jak se ti líbí na fakultě? Už tu máš nějaké kamarády, jako co je nového? A on se mě udiveně podíval a říkal, já jsem tu dnes poprvé, já jdu na matiku. A já se na něho podívala taky udiveně a říkám, ty jsi poprvé ve škole a ty jdeš na matiku. A vy nemáte jako žádné setkání, žádné nějaké úvodní povídání, jdete hned do školy. A tak jsme zase na sebe udiveně dívali jako chvilku, když jsme nechápali ani jeden, o čem ten druhý mluví.
A já jsem si pak uvědomila, že to, co já často ve svém životě považuji za normální, za standard, za běžnou věc, tak to tak vůbec není, že vlastně já se na ty věci dívám často asi zkreslenou optikou. Protože u nás na fakultě je běžné, standardní a normální, že studenti se přijdou do prvního ročníku na fakultu, ale oni nemají hned první hodinu ani marketingovou komunikaci, ani nová média. Oni mají úvodní setkání celý týden. Ty studenty vodíme po škole, vedeme je do knihovny, do menzy, ukážeme jim, kde mají jaké prostory, vezmeme je do města, jdeme s nima do hospody, všichni kolegové se jim představí. Prostě ti studenti během toho týdne získají jakousi možná větší sebejistotu nebo sebedůvěru nebo něco v té osobnostní rovině, že tu školu zvládnou, že vlastně tam na ně všichni se těší, že se nemusí ničeho bát, protože já moc dobře vím, když ten mladý člověk jde z té střední školy kamkoliv na fakultu, kolik těch strachů v sobě opravdu má, protože se reálně bojí toho, co ho čeká, bojí se neznámého prostředí, bojí se nových lidí, bojí se, že neuspěje, že to nebude to pravé ořechové, co chtěli rodiče, že mu nebudou stačit peníze. Prostě těch strachů z toho jít někam na vysokou školu je hrozně moc. A my se snažíme, nevědomky možná, protože já jsem se do toho včerejška, když jsem potkala toho Toma, vůbec neuvědomila, že vlastně my se tady tím, že plně připravíme cosi jako péči o toho našeho zákazníka, tedy člověka, takže vlastně my tím se snažíme ty věci trochu ulehčit. Proto jsem se vzala ty obrázky, protože ta péče o zákazníka, tedy člověka, ta hodnota, kterou dáváme do značky fakulty, je i v tom, že vlastně naši studenti to můžou dělat tak, jako to bylo v tom Apple. Oni mohou, co chtějí, ale vlastně nic nemusí. Samozřejmě musí chodit do školy, musí chodit na zkoušky, musí kredity. Ale kromě toho mohou využívat všechny možnosti, které jim ta škola nabízí. Můžou si prostředí, kam chodí do školy, sami vyzdobit, koupit si ferboje, svoje křesla, přinést si svoje hrnky na kafe, ty stěny si mohou polepit svými samolepkami, nálepkami, prostě opravdu mohou si to prostředí udělat tak, aby se jim tam dobře žilo a aby to, co sdílejí a co na té škole žijí, aby to pro ně byla opravdu teda ta srdeční záležitost. A protože víme, že ten náš člověk, ten náš student, ten náš jakoby zákazník v podstatě, takže on není na té škole proto, aby se něco naučil, ale proto, aby šel do života a někde se uplatnil, tak jsme zavedli nový model jakési výuky, který jsem tady jenom krátce naznačila a chci vám ho říct, protože se nám ukázalo, osvědčilo, že tohle je model, který ty lidi připraví na ten vstup do práce opravdu velmi dobře. A zase je to jenom o těch lidech. To není ani o penězích, ani o nějakých technologiích, ani o nějakých modelech, technikách. To je pouze o tom, že ti lidé, kteří něco umí a chcou těm mladým lidem, těm mladším kolegům něco říct, tak přijdou a v prvním ročníku mají studenti předmět práce komunikační agentury, kde opravdu z velké reklamní agentury, ale to z toho Havas, každý rok to může být někdo jiný, přijdou a těm studentům řeknou, jak funguje reálná reklamní agentura. Jaké jsou problémy, průšvihy, jak blbě se pracuje s klientem, jak těžko se získávají peníze, prostě aby opravdu viděli, jaká jsou tam oddělení a že to, co je často v knížkách takové jako hodně růžové a ideální, jak to krásně funguje, v té realitě života to úplně nefunguje, protože každý člověk je jiný, každý to chce nějak jinak. A klient zvláště je náročný, protože on platí, takže si poroučí a ti studenti tohle už v prvním ročníku musí střebat a vnímat. Ve druhém ročníku mají Komak, což je komunikační agentura, aby nad tím taky určitě prošla a teď se bude smát. A v tom Komagu ti studenti mají možnost to, co se dozvěděli od těch lidí z té agentury, realizovat na vlastní kůži. Tam oni zažijí ty průšvihy, ty probdělé noci, to, že se jim to nepodařilo, nestačily jim peníze, nepřijeli s cateringem, guláš byl studený, tam se prostě všecko to, co se opravdu děje v životě, oni zažijí na vlastní kůži a musí to nějak zvládnout. A ve třetím ročníku jdou do těch agentur, které máme domluvené, partnersky domluvené, a tam oni mají agenturní praxi. A když po těchto třech letech vyjdou z toho studia, tak jsou na tu praxi opravdu výborně připraveni. Protože neumí jenom tu teorii, ale ta hodnota, kterou oni z té značky fakulty získali, ta je pro ně opravdu reálná a uvěřitelná. Oni jdou do těch agentur a jsou schopni si ten první den sednout do práce a začít pracovat. Tak no a konečně ten marketingový mix budoucnosti, na který čekáte. Tak vy určitě znáte všichni velmi dobře, znáte marketingový mix, ten základní 4P,
který říká, že když si chci naplánovat nějaký biznis, tak musím uvažovat o čtyřech základních věcech. A to je produkt, mám 5 minut a má to stihnout. Product, price, place, promotion. To známe všichni. Ten modernější marketingový mix vidíte, že už je posunutý a ten znáte taky. Tam už není důležité, co nabízím jako produkt, ale důležité je, kdo je ten můj zákazník, spotřebitel, uživatel, tedy člověk. Tady už musím vidět toho člověka a musím ho znát. Ta cena, za kterou prodávám ten výrobek v tom základním marketingovém mixu 4P, tady se mění na náklady, které potřebuju na všechno. I na tu marketingovou komunikaci, která s tím nutně musí být spojena. Tady mám místo prodeje, které kdysi bylo rozhodující, protože musela jsem si postavit nějaký kamenný obchůdek, anebo aspoň stát na trhu, abych někde prodávala. Dneska už můžu prodávat v podstatě kdekoliv, naprosto virtuálně, ale potřebuji znát tu konkurenci. Abych mohla tu hodnotu značky vybudovat opravdu dobře, potřebuji se odlišit od konkurence. Nemůžu být stejná, ale musím být jiná. A abych mohla být jiná, tak tu konkurenci musím znát. No a promotion, což dříve bylo chápáno spíše v rozměru, že mám tolik zboží a tak moc a tak mnoho lidí na moje zboží nemá a chce, že mi stačí, abych jenom řekla, že to zboží má a oni si ho přijdou koupit. V moderním marketingu to musí být komunikace, která je oboustranná, kdy já nemůžu jenom nabízet a komunikovat, ale musím také vnímat zpětnou vazbu a to, co chtějí ode mě ti lidé, abych tu komunikaci pro ně přizpůsobovala. No a to, co bude, ta budoucnost, která už nastala, my ji pouze nevidíme, ale ona tady už je, tak to je to, že ten posun jde ještě dál. Tady už mi nestačí jenom to, že vím, jaký je ten můj člověk, že ho znám, mám ho popsaného, rozumím mu, ale potřebuju, aby ta jeho zkušenost se mnou, jako s člověkem, jako značkou, jako firmou, jako organizací, institucí, aby ta zkušenost byla co nejlepší. Protože dnes každý člověk, každý zákazník v podstatě může o tom, o té své zkušenosti mluvit a má k tomu spoustu možností. Může to napsat na Facebook, na blog, založit si nějakou diskuzní skupinu. Takže dnes každý z vás, každý z nás je jakýmsi novinářem, který může o sobě a o jiných značkách dávat komentáře a může tu značku buď doporučovat, když je spokojený, anebo ji může nedoporučovat, když ta spokojenost úplně není. Ty peníze se změnily na jakýsi ekonomický rozměr v tom smyslu, že jde spíš o jakousi skoro filozofickou úvahu, že není nutné, abych za každou cenu měla co největší zisky, ale je nutné, abych samozřejmě vydělávala, ten business plán tam musí existovat, ale abych ty zisky, které mi ti moji lidé umožní, abych měla, abych je pak používala na věci, které mají pro někoho další smysl. Abych opravdu uvažovala o tom, že mám nějaký třeba projekt na podporu nějakých společenských prospěšných aktivit, že mám prostě nějaký CSR model, který pomáhá někomu, kdo tu pomoc potřebuje. A tam pak já můžu jako firma zase lépe budovat tu značku, protože můžu o tom mluvit a můžu říkat, že pro mě není to nejvyšší hodnotou v těch financích jenom ten zisk, ale jde i o to, abych někomu z toho zisku pomohla. To, co má vysokou hodnotu, jsou dnes zaměstnanci. A to vy víte taky, a i ona to zmiňovala, jak někdy je velmi těžké vůbec v rámci toho vlastního společenství všechno odkomunikovat, získat podporu, vysvětlit těm lidem, co chcete, jaký máte sen, aby se k vám přidali, aby vás podpořili. A pořád se ve firmách, organizacích a institucích na tohle moc nedbá. Pořád se zapomíná na to, že je nutné a důležité, aby ta interní komunikace opravdu fungovala. Protože když nefunguje interní komunikace, tak vám ta externí komunikace fungovat nebude. Může vás stát spoustu peněz, spoustu energie, spoustu úsilí, ale nebude to nikdy tak dobré, jako když vám máte tu interní komunikaci dobře udělanou, dobře komunikujete, protože potom ti vaši vnitřní lidé tu hodnotu vaší značky nesou směrem ven a dělají tu práci za vás, nebo vám v té práci asi pomáhají. No a to promotion communication se nezmění na emotion, na emoce, protože marketingová komunikace v budoucnosti je plná emocí. Emocí, které toho člověka zaujmou, které se mu líbí, které odpovídají jeho náladě, jeho životní situaci, takže je nutné, abychom s tou emocí uměli, dokázali a chtěli pracovat. Takže tu hodnotu značky, aby ta značka opravdu fungovala, a zase znovu říkám, ta značka je v jakékoliv rovině, ať je to ta značka výrobku, služby, vaší organizace, instituce nebo vaše osobní značka.
tak je dobré, aby byla smysluplná, aby byla uvěřitelná, aby byla pravdivá, aby pracovala s tou emocí a aby vzbuzovala v těch lidech důvěru. Protože pokud mi někdo věří, pak je možné, abychom se na něčem domluvili, abychom spolu uzavřeli nějaké partnerství, přátelství, abychom spolu měli nějaký vztah. A to platí všude v životě. Tak a tady pár otázek inspiračních pro vás, kdybyste se chtěli teď zamyslet, jakou máte vyznačku, jak ji budujete, jak ji podporujete, jak ji posilujete, jak si ji měříte a co ještě byste mohli udělat pro to, aby ta vaše značka byla opravdu co nejlepší. A já vám velmi děkuji za pozornost.